Zjevení 16. kapitola. Šestý pak vylil svou číši na tu velikou řeku Eufrat a její voda vyschla, aby byla připravena cesta králům od východu slunce. Tehdy jsem uviděl z úst draka, z úst šelmy a z úst falešného proroka vycházet tři nečisté duchy, podobné žábám. Jsou to duchové démonů, kteří konají divy a vycházejí ke králům země a celého světa, aby je shromáždili k bitvě toho velikého dne všemohoucího Boha. Tři nečistí duchové shromažďují vládce tohoto světa k bitvě. Jaké zajímavé. Jako by se to odehrávalo přímo před našimi oči. Celý svět si notuje a přijímají jedno nezákonné opatření proti nevyhlášené takzvané pandemii za druhým. Nečistí duchové, duchové démonů, padlí andělé, se postaví ve velkém sporu na Satanovu stranu. A jelikož je Satan lhář a otec lží, tak i tito tři duchové démonů budou lhát. Jste udělali tečku experimentální injekcí za touto nemocí? A jestli ano, tak koliká to? První, druhou, anebo dokonce třetí? A jak jste se mohli dozvědět, z vyjádření ministerstva zdravotnictví, tak tuto tečku budete muset dělat každých 9 měsíců. A dovolím si říci, že i tento termín se bude zkracovat, jak již je tomu v jiných evropských státech. Ačkoliv měla být přece jenom jedna. Vzpomínáte si na tuto státní propagandu ještě? Kolik teček ještě potřebujete dostat, aby vám bylo jasné, že není v úmyslu, aby někdo za tím vším nějakou tečku udělal. Lež, která vychází z úst draka, šelmy z moře i falešného proroka. Podvod střídá podvod. A ten, co je podveden, si neustále omlouvá to, jak naletěl. Dalšími a dalšími výmluvami. Změnou rétoriky. Očkovací látka každé farmaceutické firmy má přes 90% účinnost. Ne, nemá. Očkování dostávají tuto nemoc a to poměrně často a to můžete vidět na počtu nemocných v zemích s nejvyšší proočkovaností. Očkovaní nemoc nepřenáší. A ejhle, přenáší. Očkovaní nemají těžký průběh. A ejhle, oni ho mají. Můžete mi namítnout, že v menších počtech nežli neočkovaní, ale nezapomeňte, že slibovali, že vůbec nebudou očkovaní končit na jednotkách JIP. A oni končí. Nebudou končit v karanténě. A znovu končí. A tak bych mohl pokračovat. A co nám očkování vlastně přináší? Dvakrát očkovaný umřel na covid a neočkovaný zemřel taktéž na covid. K čemu tedy očkování a k čemu testování? Dvakrát testovaný, jedenkrát pozitivně, po druhé negativně. Tehdy jsem uviděl z úst draka, z úst šelmy a z úst falešného proroka vycházet tři nečisté duchy podobné žábám. Jsou to duchové démonů, kteří konají divy a vycházejí ke králům země a celého světa, aby je shromáždili k bitvě toho velikého dne všemohoucího Boha. COVID-19. Boj proti klimatickým změnám, změny ve školství, v ekonomice, v dopravě, v energetice, prostě ve všech sférách našeho života je v plném proudu. Vše je v pohybu. A nový světový řád se dere na povrch. Demokracie, komunismus, socialismus, kapitalismus se propadá do minulosti, aby to vše nahradil nový světový řád. Jedna světová vláda, jedno světové náboženství. Konečně bude ta věž z dávnověku dostavěna. Genesis, neboli 1. Mojžíšova 11. kapitola. Řekli si totiž, pojďme, postavme si město a věž, jejíž vrchol dosáhne až k nebi. Tak si uděláme jméno, abychom nebyli rozptýleni po celé zemi. Zjevení 13. kapitola.
Jedna z jejich hlav vypadala jako smrtelně zraněná, ale její smrtelná rána se uzdravila. Celá země šla v úžasu za tou šelmou. Zjevení, 17. kapitola. 10 rohů, které jsi viděl, je 10 králů, kteří si ještě neujali králování, ale mají přímou moc jako králové v jednu hodinu spolu se šelmou. Ti mají jedno mínění a svou sílu a moc dají šelmě. Řád Babylon, matky všeho smilstva. Po celém světě bude vládnout jedna nábožensko-politická moc, neboli nový světový neřád. A pokud budete mít v ruce zelenou kartu, patříte tomuto novému světovému řádu. I s jeho výhodou se tečkovat, jakmile k tomu budete vyzváni. Zjevení 13. kapitola, 16. verš. Všem malým i velkým, bohatým i chudým, svobodným i otrokům nechá dá znamení na pravou ruku nebo na čelo. Takže nikdo nebude moci kupovat ani prodávat, nebude-li mít to znamení, jméno šelmy nebo číslo jejího jména. Již brzy však dojde opravdu k jedné velké a to poslední tečce. Zjevení 18. kapitola. Potom jsem spatřil jiného anděla, jak sestupuje z nebe. Měl velikou moc a země byla ozářena jeho slávou. Ten vykřikl mocným hlasem. Padla ta veliká říše Babylon a stala se příbytkem démonů, doupětem všech nečistých duchů, doupětem všech nečistých ptáků, doupětem všech nečistých a ohavných šelem. Z vína jejího vášnivého smilstva totiž pily všechny národy. Králové země s ní smilněli a kupci země zbohatli z mohutnosti jejího hýření. Tehdy jsem slyšel jiný hlas nebe. Výjděte z ní, můj lidé, abyste unikli jejím hříchům, abyste nedostali z jejich rán. Vždyť její hříchy dosáhly až k nebi a Bůh si přimobenul její zločiny. Tehdy jeden silný anděl zvedl balvan veliký jako mlýnský kámen a vrhl jej do moře se slovy. Tak prudce bude svržen Babylon, město veliké, tak nenávratně zanikne. Tečka. Šestý pak vylil svou číši na velkou řeku Eufrat a její voda vyschla, aby byla připravena cesta králům od východu slunce. Tehdy jsem uviděl z úst draka, z úst šelmy a z úst falešného proroka vycházet tři nečisté duchy, podobné žábám. Jsou to duchové démonů, kteří konají divy a vycházejí ke králům země a celého světa, aby je shromáždili k bitvě toho velikého dne všemohoucího Boha. Pokud nevyjdete včas, tak v této bitvě prohrajete. Vyjděte z Babylonu. Vyjděte, lidé. Vyjděte, boží lidé.